Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Srdečně zdravím, hadonoši. Tak, a zamíchám si kartičky a mrkneme na to, co vás v listopadu čeká. I když, jak jsem říkal, nevnímejte to jako do budoucna, spíš jako informace. No,
musím říct, že mě trošku překvapilo, že zase tady vypadly takový starý známý karty z těchto věžteb a jak se tady tak poskládali. A víte, co je zajímavé? Já jsem měl vždycky dojem u vašich věžteb, že vám jako nadržuju, jo. A přičemž to nebyl žádný jako záměr, prostě se to tak dělo, měli jste pěkný karty a teď po dlouhý době mi přijde, že tak pěkný karty jako z toho prvního pohledu nemáte. Je tady dost samoty, je tady takové nějaké pletichářství, podvody, je tady nějaké zakončení, které jste nečekali, jsou tady situace, které vás vyvedou z míry, není tady dostatek peněz, je tady taková netrpělivost, i co se týká citů, je tu touha začít něco novýho, ale vlastně se chcete od toho, z toho všeho jako oprostit. Je tu potřeba jako se od toho odpoutat, ale zároveň to vnímáte jako jednu velkou ztrátu. Takhle cirka pojmenováno. Jo? Takže kde máme v tom to pěkný? Možná, že skutečně jakoby pěkný je v tom, že se od toho můžete odpoutat, že jste v nějakém procesu, ale přesto je to všechno, to, co jsem vyjmenoval, je jak těžký, mokrý vak na vašich zádech, který vás strašně zbržďuje v tom novém začátku, jo, po kterém toužíte. A i když ten nový začátek pomalu, ale jistě přichází, tak ho vnímáte jako ztrátu. Že jste přišli o něco z té minulosti, co pro vás hodně znamenalo. A je tam na to navázáno hodně jako příběhů, hodně emocí a pocitu bezmoci a i pocitu frustrace a jsou tady v tom navázány i děti vlastně de facto. Jo? Máme tady dvě karty pro děti takhle vedle sebe. Děti v tom jsou navázaný. Všechno jste si představovali nějak jinak. A teď, i když se tady vůbec neříká o tom, co nového začíná, tak vlastně já z toho cítím takovou tíseň. Jo. Že možná, že vás vlastně předchozí měsíce ty karty se snažily držet trošku nad vodou energeticky. Možná, že z mého úhlu pohledu to bylo jakože pozitivní věžby, ale z vašeho úhlu pohledu to mohlo být pořád potýkání se s těmito věcmi. A ty věžby vám mohly dodávat sílu, abyste se vypořádali s tím, co skončilo. Abyste se vypořádali s těmi podvody ve svém životě. Abyste se vypořádali se samotou, se závislostmi, s těžkostmi, s dětmi, které jste prožívali, s těma překvapivýma zvratama, s těma ztrátama. Že vám asi ty karty teda dodávaly tu energii nadhledu, řekněme, abyste se v tom neutopili. Ale teď už vám pomenovávají, co všechno teda tady jako hrálo roli nebo hraje roli a vlastně vám teď jako poprvé něco vytýkají. Vytýkají vám jako tak novej začátek snad oslavuj, ne? Tak ho tady jako neschazuj dolů nějakým brečením po minulosti. Tak se prostě těž do té budoucnosti. Jako k čemu ti tady bude teď hořekování? No. A já bych pravdu řekl, to, co vám teď říkám, neumím. A jako ve smyslu, já když si vzpomenu, co mi život vzal a co mi místo toho dal, tak to bylo taky k pláči chvílema, jo. A taky jsem teda rozhodně nejásal. Je to tak? Říkám vám, jak to je? Že já vám rozumím. Jako já vám přesně rozumím, ale nedokázal bych se touhle radou, co vám teď dávám, řídit. Fakt ne. Takže já přemýšlím, co za radu vám můžu dát a asi vytáhnu kartopád. Jo. A uvidíme, kam nás posune. Protože nerad dávám rady, kterýma se neřídím. Není zač, no ale vidíte to. Není zač. Poděkuj. Pokloň se. Změň svůj postoj, než přijde neštěstí. No není to hrozný? Tady je vidět, jak prostě... Takže to máte udělat. Ne, že ne. Změň svůj postoj, než přijde neštěstí. Nezapomeň, neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Než se naděješ, dobré časy jsou pryč.
uskuteční svůj potenciál, lepší podmínky přijít nemusí. Vyčistí něco ze své rodiny tím, že si budeš delší dobu odříkat. Ale to je přesný. Tomuhle já rozumím, tyhle ty karty jsou jako z mýho života, takže tohle to jsou moje odžitý jako věci, jo. Takže není zač, poděkuj, pokloň se, změň svůj postoj, než přijde neštěstí. To je to, co jsem říkal, jako raduj se z toho, co přijde, ale je to tady v jiné energii. Pokloň se, to jsem dokázal udělat, poklonit se. Teď byly měsíce, kdy jsem nedělal nic jiného, než jsem dělal meditaci pokory. Změň svůj postoj, než přijde neštěstí. To jsem dělal tou meditací pokory. Protože mentálně jsem toho nebyl vůbec schopný. A ano, uvědomoval jsem si, že neštěstí chodí po lidech, to znamená, nemohl jsem to vyčítat nikomu, jo, že mě postihlo takové neštěstí. Než se naděješ, dobré časy jsou pryč, no toho jsem si byl zcela vědom, protože ty dobré časy byly pryč. A uskuteční svůj potenciál, lepší podmínky přijít nemusí, to bylo, co jsem dělal dnes a denně, v tu dobu, kdy se mi nedařilo, kdy to bylo naprosto zoufalý, protože jsem věděl, že lepší už to být nemusí, takže jsem do toho, co bylo, dával maximum. A vyčistí něco ze své rodiny tím, že si budeš po delší dobu něco odříkat, tady hovoří o finančních dluzích, jaká o splácení, jo, v mém případě to znamenalo prostě začít splácet, i když mě o to třeba někdo v rodině nežádal. Jo? I kdyby mi třeba každý řekl, ale to nemusíš, no tak až se ti bude dařit. Ne, cítím, že mám, tak budu splácet. Vyčistí něco ze své rodiny tím, že si budeš delší dobu odříkat. Vyčistí něco z té karmy. V té rodině se neodříkalo. Ty teď něco splácíš. Nejenom finančně, ale i karmicky. Takže i to jsem tady cítil, zejména u těch okovů, jo, že něco delší dobu splácíte, nějaký dluh, něco, jo, a je to potřeba. Teď když k vám hovořím, tak mě úplně brní jako celá takhle hlava dozadu. Jako kdyby mi šel po ní mráz, přičemž mi nejde po ní mráz, je to jako, že mě brní. Takže se tady asi něco čistí, že, Adonuši? Já k vám mám takový specifický vztah, respektive si ho hledám. A jako musím říct, že vlastně ty vaše věštby mě vždycky jako leží jako na srdci. Jo? Nevím proč, asi protože, možná protože Hadonoš je znamení, které vlastně objevuju. Jo? Že o něm nevím nic, já ho objevuju vždycky ve vašich kartách, tak je to pro mě takové zajímavé. Ve ztrátách získávám sílu, nezapomeňte na to. Ve ztrátách získávám sílu. Tu sílu tu máme i v rozhodnutí jít novým směrem. A tu sílu nám dodává i dcera. Takže pokud máte dceru, tak je vidět, že vám dodává také sílu. Možná vás vytahuje z té samoty. No jo, tak takhle. My se uvidíme v dalších pořadech, kterých bude neskutečné množství do Vánoc. A budou tam siderické kompasy na prosinec i na leden a budou i tarotskopy na rok 2020, takže se je na co těšit. Informací bude hodně plus normální pořady, které poběží a tušitel ještě tady jeden bude. Takže informace budou, nebojte. Mějte se krásně, pa, pa.